život tu jednou. Potešením vám oznamujeme, že ste boli prijatí školu člen a kouzel Brahamice. Rodičom sa ale jeho kouzelník vôbec nelíbilo. A často ho za nej trestane. Což hry mu zanechalo šrámy nejen na duši. Studovat musel roko z domů vytvéct. Podívejte, to je nový den do zbrodisíce. Vy jsme tak jeho vybudou patřit milosti, dokonce s ním můžete i vyčít. Až konečně dorazil do školy čár a kouzel v Prahavicích, kterou vedl známý ředitel Bumba. Dovolte mi, abych mezi námi uvítal tři hosty. Tak mohl konečně vrátit kámen mudrců jeho právoplatnému majitelu.